Ahojte, dneska je veľký deň, pretože vždy som túžil potom mať profesionálne podmienky ako športovec a už sa začínam k tomu blížiť. Pri mne stojí pán Žehulek, ktorý je... Titulujete sa vy sám, ako máte funkciu? Já jsem jako medicínský poradce teďka, jo, ale já jsem z vodíkové firmy, takže zdravím všechny, ahoj. Jsem z vodíkové firmy z Ostravy, to znamená, když říkám vodík, tak to znamená, že je to vodíkový plyn, který budeme tady vkládat do těla, tady těch cvičenců a kohokoliv a později si řekneme, k čemu je to dobré. Takže pán Žehulek mi doniesol takýto vodíkový generátor a tu máme ešte zavalené červené svetlo, k tomu sa dostaneme neskôr. Takže ideme na to. Jdeme na to. Takže toto je generátor, to znamená generuje, neboli vyrábí vodu, vyrábí tak, že je vevnitř voda a ta voda se skládá z vodíku a kyslíku a my pomocí elektrického proudu tu kompozici vodík, kyslík roztrhneme a získáme vlastně ten vodík pouze a tím pádem tu vodu osvobodíme od toho kyslíkového vlivu. Ono to potom znamená, že vlastně ten vodík samotný bude mít antioxidační charakter. Protože kyslík má oxidační charakter, to je to, co se tady spotřebovává ve velkém. A jakmile spotřebováte kyslík, tak vyrábíte energii, což tady potřebujete strašně moc, ale na druhou stranu vyrábíte spoustu odpadů při spalování kyslíku a živin. A těm odpadům se říká volné kyslíkové radikály. Molekulární vodík H2 je jeden z nejlepších způsobů, jak zlikvidovat ty volné kyslíkové radikály v každé buňce celého těla. No, abychom to mohli udělat, tak musíme ten vodík vyrobit, přivést ho nějakým běžným způsobem do těla, ideálně přes nos, takovouto kanilou, kterou tady prostě napojíme, dáme si do nosu, tak jak se dělá kyslík a vlastně budeme ten vodík dýchat tím, že ho necháme vyrábět tady ten přístroj. No, ten přístroj v sobě obsahuje tuhle speciální vodu, žádnou jinou, ale tuhle, to znamená voda, která je bez minerálu, která byla očištěna od minerálu, aby ty minerály žádným způsobem neznečišťovaly to vnitřní zařízení, ten elektrolyzer, jak se tomu říká, anoda, katoda. A poprosím vždycky jenom tuhle vodu tam lít. Ta voda už tam je, tady nám svítí základní displej a jsou tady nějaká 4 tlačítka. Jedním se to spouští, to znamená tím on-off se ta výroba toho vodíku spouští. Čili teď tam ten proud teče do té vody, která je tam, ta náplň a začíná to rozkládat. A tady nám začíná foukat ven vodíkový plyn H2, to je to, co přivedeme do těla. A kyslíkový plyn, který je taky součástí toho rozkladu té vody, jde někam tady do prostoru. Takže my tady ještě trošku pošleme i kyslík, což je dobře. Tak. Teď tady máš timer, to znamená, že nějakým způsobem nastavuješ délku vyrábění, respektive délku sezení třeba u toho přístroje. Obvykle se klasická doba je 30 minut, to znamená, obvykle se sedí u toho 30 minut, musí se u toho sedět, protože člověk je pevně spojený s tím strojem. To znamená, tady tím timerem já naťukám přes hodiny, se tam dostám a dostanu se potom na 15 minut. Musím to předělat. Proč mi to jde jenom po těch hodinách? Tak. Tam už tam bylo 30. Treba podržať, ano, a sa to prehupne. Aha, chápem. Jo? A teďka, když on už vyrábí vodík, tak on si zapamatuje tu hodnotu a už tam těch 30 minut bude svítit pořád. Jo? V případě, že to budete jenom cvakat a nevyrábíte vodík, čili nesvítí tady producing H2, tak ty hodnoty se tam neuchovají. Jo? To znamená, že když bych to cvakal teď v tomto stavu, tak můžu cvakat pořád dokola, ale on neví, kterou tu hodnotu chci. Takové to zaentrování se dělá tím, že spustíš ten molekulární vodík, tu produkci on-off, a to je ta hodnota. Tak ano. Nechte si to na těch 30 minut. Ano. Je to klasická doba, kdy se inhaluje a je to možná i pro klienty tady toho gymu taková doba, kdy oni by měli si s tím počítat a trávit na tom tu dobu. Jo? To je taková ta účinná doba. Kratší doba není nějak účinná, delší doba není potřeba. Jo? Takže to necháme na těch 30 minut stabilně a tady mám samozřejmě pauzu, to znamená, já můžu tu produkci jakoby zastavit, rozsvítí se tu P, v případě, že musím na vecko třeba skočit, nebo tady mám nějaký telefonát, tak to prostě při tom telefonátu totiž já bych asi začal jinak dýchat, jinak inhalovat, tak radši u toho telefonátu radši neinhalovat, radši to zapauzovat, vyřídit si telefon, protože u toho inhalování je třeba trošku myslet na to, že bych měl nadechovat nosem, protáhnout to dolů a vydechnout třeba ústy, vydechnout pusou. Nevydechovat nosem.
Protože když budeme vydechovat nosem, tak ten vodík, který z toho přístroje jde do nás, si vytlačujeme jakoby ven. To znamená normálně okruh. Nádech nosem, zádrž třeba a jde, jo? Takový do kulata, jo? Aby ten proud do toho organismu šel pořád jenom do organismu, abys to nevytlačoval. No a tady poslední tlačítko je flow, to znamená, ten stroj má regulovatelný výstup, je tam 5 různých úrovní. To zařízení má maximální výrobu 300 ml, proto tam svítila to 300, ale děleno 5, čili 60 ml, 120, 180, 240 a 300. Doporučuji nechat těch 300. V případě ty menší dávky jsou třeba pro menší děti, nebo pro děti, případně pro aplikaci do očí. Jsou různé aplikátory, tady to dělat nebudeme, tady jsme kvůli inhalaci, ale různé aplikátory jsou třeba, že se to pouští do uší nebo do očí. Zejména u těch očí doporučujeme fakt jako nižší dávky, protože oko je velmi, velmi citlivý orgán. Ty plíce zase to nějak jinak zpracují než prostě oko. Jo? To znamená, že kdybychom chtěli v budoucnu třeba na tom dělat nějaký relax očí nebo nějaké zánětlivé procesy v očích spojívky, tak je dobré tu dávku snižovat, proto ten přístroj umožňuje těch 5. Dělá se to tím flow, ale když tady necháš těch 300, tak to pořád pojede těch 300. Jo? Otázočka iba, mohli by toto aj napríklad kojenci, aj také maličké deti? Nedělal bych to a ono se to obvykle ani netestuje na dětech do 3 let, tak jako nic se netestuje na těhotných ženách a dětech do 3 let, ale běžně to děti používají. Jo? Je to spíš o, nechci říct odvaze toho rodiče, protože ty děti mývají různé ty záněty, katary horních cest dýchacích a ten molekulární vodík fakt jako na to funguje velmi dobře, ale jako lege artis se to netestuje, na těch kojencích bych to nedělal, protože kojenec, myslím si, že není důvod, proč ho antioxidovat. Mozek se vyvíjí, imunita není hotová, vyvíjí se 3 roky, takže radši jakoby ne. Jo? Tady se spíš bavíme o dospělých, ale i jako mládež, děti bez problémů. Tak, já to mám pořád v tom zapauzovaném režimu, to znamená vrátil jsem se, anebo dokončil jsem telefon, potřebuji pokračovat, tak tím pauzem to zase rozjedu a bude ten countdown, těch 30, 29, 28 normálně pokračovat dál až do ten 0. Jak to skončí, zapípá to, skončí a je to hotový. Po nějaké době se i ten display vypne, to znamená, že on jakoby spí, takový spací režim, ale vzadu tím centrálním vypínačem, když půjdete třeba domů, tak to potom jenom vypnete. Jo? Je to přenosné, vezmeš to do ruky, má to 5 kg, takže to odneseš domů i s tou vodou, která je uvnitř. Není nutné ji vylívat. To, co je dobré občas udělat, je tu vodní náplň vyměnit, protože pořád je to voda. Jasné. Takže ona nějak jako stárne, degeneruje, ona se bude postupně muset dolívat, ale po velmi malých množstvích, protože se to pořád odděluje na ty 2 plyny, takže ona jako objemově bude tam ubývat. Poznáš to potom tady, že tady v pravém dolním rohu, to zkusím ukázat, se rozsvítí fill water. Jo, já to musím nasimulovat. Nevím, jestli to teď ukáže. Jako kdyby tu vodu neměl, možná, že on to neukáže. No. Asi je jí tam dost. No, je jí tam dost, to znamená nepřelívat, ale tam není žádná rýska. To znamená při tom dolívání té vody z této lahve je třeba se dívat na tu značku a když je tam to fill water pořád bliká, tak to tam pořád liješ. A v momentu, kdy to jako zasne, tak už přestaneš lít. Jo? Není dobré to přelívat, tam jsou takové plováky a nedělá jim to dobře. Takže to ovládání velmi, velmi jednoduché. Zapínám, vypínám výrobu vodíku, volím čas, pauzuju, pokud potřebuji odejít a reguluju průtok. To, co je tady, není nějakou riskou max, je taková kondenzační nádobka, protože při tom dýchání tou kanylou vzniká kondenzát. A aby ten kondenzát, takové mikrobubliny nešly do nosu a člověk se jako ne, že by se dusil, ale že by to cítil, tak ten kondenzát přepadává tady do té nádobky. Takže toto není hladina vnitřní vody, jak se většinou lidi domnívají, že to je hladina vnitřní vody, ten náplň není. Takže jenom hlídat ten max. Tady to jenom takhle zmačkneš, to jako vyskočí a toto se dá vyndat. To znamená, kdyby to bylo přes ten max, tak se to jenom vyndá. A vyleje normálně. A tady normálně do toho. Aha, můžeš znova použít. Sama voda, jo, to budou kapky, to je pár kapek, ale dáš to tam a vrátíš to tam zpátky, jo? Super. Takže takhle toto hlídat, je dobré to hlídat, je to poměrně malá tady ten objem, jo? Tak občas se na to podívat, jestli to náhodou nejde nad to, jo? No a to je vlastně celé, jo? To znamená, toto je standardní přístroj, my máme ty přístroje menší i větší.
takže takový ten nejmenší má 150 ml, tento je standardní, ten používám i já, ten má 300 ml, to znamená 300 ml 30 minut, dobře se to tak pamatuje, 330, jo? A pak je silnější, je 600 ml, čili ten vypadá úplně stejně, ale umožňuje na tom být kratší dobu. No, to znamená třeba, když nemáš ten čas, tak těch 15 minut máš, tak ta 600 je dobrá v tom, že můžeš zkrátit ten čas, ale zase je to vyšší dávka a i na ten vodík je dobré si trošku nazvykávat. Není to jako z pohledu toho, je to plyn běžný pro tělo, my si ho vyrábíme sami mikrobiem, středním mikrobiem, nebo bakteriemi středního mikrobiomu, ale neznamená to, že bych hned šel na full dávky, na ty plné a hned na tom byl jako maximum času. Člověk, když si na to zvykne a zvykne si velmi rychle, tak potom na to může být klidně hodinu a nic se neděje. Jo? Pokud si to může časově dovolit, tím vodíkem se nedá předávkovat, on se do toho těla, do té buňky dostane, ale tak, jak snadno se tam dostane, tak zase snadno vyleze ven, že ta membrána ho nezadrží. Takže nějaké obavy o předávkování nejsou na místě, ale nějaká opatrnost, že to je něco dáváš zvenku, je dobré být takový jako pozorný k tomu, sledovat svoje vlastní reakce, možná začít třeba jenom těma 10 minutama. Jo? On neumí změřit 10 minut, ale odměřit si 10 minut a když vidím, že je to dobrý, tak další den si dám třeba 15 minut. Jo? Ale zdravý jedinec nemá problém začít i s těma 30 minutama. I na té dávce 300. Kdyby to dělalo problém, tak snížit dávku, anebo zkrátit ten čas, anebo obojí. Jo? Takže tak, jinak žádná velká věda. Ten vodík není něco, co to tělo nezná. Máš ve všech potravinách, máš uhlík a vodík, nějaké CH, CH3 je všude, to znamená, tělo je na to zvyklé. A dokonce je tělo zvyklé i na tu formu té molekuly, to je to H2. To znamená, to je to, co vyrábí ten střevní mikrobiom za předpokladu, že tam máš ty bakterie v tlustém střevě, že tam jsou dostatečné množství, tak je vlastně nakrmíš vhodnou stravou. No a my k tomu pomáháme těmi suplementy, to je to, co si viděl v stravě. A s tím už si obeznámen a vlastně tohle můžeš i svěřencům tady doporučovat. Je to vlastně speciální sacharidová složka, takové krmivo vyvinuté na podporu správné činnosti, metabolické činnosti toho střevního mikrobiomu. No. Většina lidí ho má, ale jak víme, tak je to proměnlivá věc, jednou máš, pak máš míň a tak dále. To znamená, ideální forma není úplně ta suplementace, ale tady to dodávání toho vnějšího externího vodíku do těla. Pak existuje ještě možnost nevkládat vodík ze stolu do těla, ale sebe vkládat do vodíku. Dělá se to pomocí vodíkové koupele. Kdybyste tady měli nějakou regenerační linku, třeba s vanou, tak umíme do toho vyrobit vodík pomocí buď rozpuštěných tablet, hořčíkových, magnézium, nebo máme stroj, velký stroj, který tam nafouká přes hadice ten vodík a do toho se ten člověk položí a je to ideální, protože kůže je největší orgán těla a vlastně dostáváš dávky molekulárního vodíku v průběhu 10-15 minut, maximálně není to moc časově náročné, přes celou kůži. Takže tohle dělají typičtí sportovci, tohle dělali vaši fotbalisti na Euru v Německu, protože měli od doktora Maloviča zapůjčený tady ten přístroj. On je velkým příznivcem vodíku a je to člověk, který se pohybuje kolem slovenského sportu, takže oni to dělali i pomocí té inhalace, pomocí pitné vody a pomocí koupelí. No, takže řekl jsem pitná voda, takže můžeme vlastně vyrobit i pitnou vodu z jakékoliv vody, kterou tady máte, nebo kterou preferujete tím, že vlastně máme jiný adaptér, ne co dávám do nosu, do svého těla, ale tady tou hadičkou napojím na takovou tyčinku a tu tyčinku dám do poháru vody a nechám to bublat. Zhruba 5 minut a za 5 minut máš připravenou vodu, která je pořád voda, pořád je to H2O s rozpuštěným H2, takže to není H4O. To H2 tam někde plave, v té mase toho H2O. H2 je voda, kyslík napojený na vodík, to znamená, to je ta mokrá věc, která tě hydratuje, ale na druhou stranu ten plyn, který je tam samostatně a vidět není, tak ten plyn zajistí opačné chování takto nasycené vody v lidské buňce. To znamená z pohledu elektrické polarity. Pro sportovce to není neznámý pojem plus minus, protony, elektrony, že každá buňka má nějakou elektrickou vnitřní polaritu a lidská buňka pro dostatečnou funkcionalitu nebo funkčnost potřebuje minusový potenciál. Říká se tomu oxidačně redukční potenciál.
To znamená, že potřebuje to být v mínusu, tam musí být převaha elektronů. A elektrony jsou právě ty prvky, které ten vodík přináší, protože předání elektronů je antioxidační princip. Jestliže tady začneš teďka cvičit, začneš hodně dýchat, spálíš hodně kyslíku, tak vyrobíš hodně kyslíkových radikálů. Ano. Hodně ATP, energie, ale taky hodně radikálů. A ty radikály jsou oxidační povahy. Když je necháš moc působit a tělo to nezvládne, tak začneš mít problém. Začneš mít odpověď těla formou zápalu, že, zánětu, a ta odpověď je nežádoucí. Jako do jisté míry je žádoucí, ale do značné míry chronické formy je nežádoucí a vznikají problémy. Jo? A záněty a tak dále, sportovci jsou na to nachýlení. To znamená, přesně tady, v tomto směru, ten vodík působí i v té vodě. Takže já třeba se zabývám vodíkem 7 let, 7 let piju vodíkem nasycenou vodu a 4 roky inhaluju, co tady pracuju v té firmě. Takže já to doporučuji, a nejsem v tom sám, kombinovat obě ty formy, jako určitě si najít čas na tu inhalaci, ale taky pravidelně, pokud možno neustále pít vodíkovou vodu. Já nemám důvod svoji denní vodu dělit mezi vodíkovou a nevodíkovou. Já prostě v tom nevidím smysl. Proto mám tu flašu, kterou jsem viděl na videu, že tady chodíš s tím a vlastně do té flaši to je vlastně malilinkatý generátor, který na místě, kde se nacházíš, vlastně vyrobí tu vodu a je to v místě spotřeby, napiješ se a prostě dáš to tak. To je Takže bavíme sa o tejto flaške, ja chodím s ňou úplne všade, do práce, do auta, na tréninky, proste je to už moja súčasť. Takže tak a v momentu, kdy to piješ, vlastně zajišťuješ antioxidační působení této vody ve svých buňkách a to je to, co potřebuješ, protože to oxidační působení máš pořád. To bys musel prostě přestat dýchat. Ano. Protože nepřestaneš dýchat, takže potřebuješ nějak regulovat míru té oxidace formou těch radikálů. A to je moje filozofie, proč já dělám vodík. Já se snažím tím vědomě vkládat něco, co vím, že působí proti oxidantům typu kyslíkový radikál v celém mém těle. To znamená, ten vodík má tu úžasnou vlastnost, že tím, že to je plyn z nejmenší molekulární velikosti, jaká vůbec existuje, i atomární, tak prostě projede celým tělem, nic nevynechá, musí ho být dostatečné množství. Proto doporučujeme tento přístroj, který má dostatečný proud toho vodíku a potřebuješ na tom strávit nějakou rozumnou dobu, a to je těch 30 minut. A v tomto momentu vlastně včetně mozku, včetně očí, včetně svalové hmoty, včetně cév, včetně krve, včetně mikrobiomu, kožního, ústního, střevního, tyto mikrobiomy všechny potřebují taky dodávku antioxidačního materiálu formou vodíku. To znamená, i u toho střevního mikrobiomu jsou ty dobré a špatné bakterie, tak bylo zjištěno, že ty dobré bakterie jim ten molekulární vodík velmi prospívá a ty takzvané špatné bakterie s tím mají problém. Takže je to podpora i toho střevního mikrobiomu, to znamená kvality toho zažívání té potravy a té stravy a výroby energie ze stravy, výroby kyslíku a tak dále. A vlastně ideální zvládání toho oxidačního poškození, které tam případně může nastat, když je tam těch kyslíkových radikálů moc. To je tak kostce asi všetko. Ja by som len k tomu doplnil, že vlastne od tohto sa vlastne odvíja to, čo športovci potrebujú a tým je zlepšená regenerácia, zlepšený spánok a zlepšenie kognitívnych funkcií. Přesně tak. Jo, u té regenerace je to vliv na obnovu svalových buněk, je tam i nějaká interakce s laktátem. Toto je to, co se v Olomouci třeba na fakultě tělesné kultury 9 roků zkoumá, jsou tam velmi dobré výsledky. Co se té produkce buněčné energie týká, tak tam je to o tom proudu elektronů, když to ATP vzniká tím složitým procesem u toho buněčného dýchání a tam se ty elektrony projevují a ty vodíkové gradienty, je to prostě složité, ale každopádně tam se projevuje ta zvýšená energizace, takže většina takového pozorování, když někdo začne s vodíkem, týden, 2, tak většinou cítí víc energie. A po nějaké delší době už cítí i tu zrychlenou regeneraci, což si myslím, že přesně obojí tady chcete a tady očekáváte a tady by to jako mělo u takto sportujících lidí jako by být. No a taková ta antioxidace, to je to neviditelné, zatím nic moc neumíme představit, ale je to prostě dáno tím, že vlastně ta buňka je ideálně chráněná před těmi volnými radikály kyslíku. A to, co je v ní nejvíc chráněno, je to, co sportovci si myslím, že velmi dobře znají, a to jsou ty buněčné mitochondrie.
Takže oni rozhodují, ty buněčné elektrárny, kolik té energie budou mít, ale taky rozhoduje jejich stav a jejich zdraví. Těch mitochondrií rozhoduje, jak rychle budou stárnout. A myslím, že u tohoto sportu tady práce s tělem a kulturistika je to taky jako velmi důležité, protože ta rychlost toho stárnutí se týká všech a myslím si, že takto náročné sportování ještě přispívá k tomu, že člověk může jakoby takzvaně stárnout rychle. Já dělám molekulární vodík 7 let, a za 2 měsíce mi bude 65, ale můj biologický věk je 48. Takže každému bych přál, aby taková čísla někdy jako měl, ale je to o tom, že jsem tím životem procházel nějakým způsobem asi jinak, nesportoval jsem takto, ale zase jsem si jako najezdil něco v autě a tak dále. To znamená, to, co já teď cítím na sobě, je velký problém s mobilitou těla, protože sice vypadám asi štíhle a energicky, ale jako ta mobilita je prostě špatná, protože sedím celý život, řídím auto celý život a tak dále. Takže i lidi mého věku a seniori zase v tom vidí prostě tu možnost té regenerace, možná trošku jinak než vy jako mladší, kteří jako potřebujete rychle regenerovat. Takže i ty výzkumy u sportovců jsou momentálně, probíhají po celém světě, ale to, co vím aspoň z různých zdrojů, tak třeba ve Spojených státech profesionální sportovci všech možných úrovní, hokej, fotbal, softball, baseball, jako běžně ten hydrogen používají. Jo? Není to opravdu náhoda a oni už vědí, co to dělá. No a tady na Slovensku sportovci, ať už teda fotbalisti přes doktora Maloviča, tak oni jako už hodně vodík znají. Ne. Není to tak, že by to byla jako neznámá, neprobádaná věc, ale my jsme vděční za každého, kdo se do toho pouští a kdo to bude na sobě zkoušet a třeba ty poznatky od vás nás pak budou extrémně zajímat. Takže toľko k vodíkovému generátoru a môžeme sa pustiť teraz na inštrukcie ohľadom červeného svetla.